Petričky přichází video, na který jste již dlouho čekali a který již nikdy nevyjde. Přichází YouTube show, videjko, na který jste dlouho čekali a který na československé YouTube scéně ještě nebylo a už ani nebude. Přichází show, která změní tvář YouTube. Přichází YouTube show. A v první řadě bych vám chtěl představit svůj tým, který se bude skládat ze 3 lidí a prvního člena vám představím v dalším videjku po tomhle úvodním dílu a bude to epic. Takže sledujte tenhle ten channel, dávejte lajky, odebírejte tenhle ten channel a sdílejte tohle videjko. Já se s váma loučím a budu se s vámi těšit u dalšího videjka. Čus.